čo pre vás znamená sloboda? Sloboda? Všechno, co dělám asi. Můžu dělat, co chci, říkat si, co chci, mít vlastní názor. Sloboda? Dá se říct všechno. Já ani venku a tak. Volnost přístupu ke vzdělání. Možnost výběru, co budu dělat já, co budou dělat moje děti v budoucnosti. Že si můžu dělat, co chci, pokud tím neublížím někomu ostatnímu. Napřed zdraví a pak ta svoboda je nejvíc. Říct, co chci, možnost dělat si, co chci. A změnit si třeba svých snů. Žádný útlak. Volnost. Svobodný stát. Volně se vyjádřit, cestovat nebo nebýt ničím vázaný. Svoboda vyjádřit svůj názor. Žádné také akce policejní, jak bývali spíš. Že mě nezavřou za to, když řeknu něco. Svoboda projevu, blíkání, čehokoliv. Aby mohl volně žít. Volnost v rozhodování. Dělat si, co chceme. Svoboda je, že vám nikdo nebrání v ničem, tak asi.